Takže jsem v Calais, jak vidíte, je tady mizerný počasí, stejně jako je dneska prakticky všude, takže leje, já jsem přistával těsně předtím, než začala bouřka, tak ještě to takhle tady s váma projdu trošičku, abych ukázal, jak vypadá letiště v Calais, ale moc se mi upřímně řečeno nechce být venku, protože pořád ještě prší. Jedna bouřka přišla, druhá je vidět na kousek odsaď. No a takže já teď se chystám, teď se chci naobědvat. Podal jsem letový plán a za hodinu bych měl odlítat do Corku, takže pokud to počasí nebude nějak dramaticky horší než je teď, a nebo doufám, že lepší, tak bych měl odletět do Corku a tam bych asi měl být za 3 hodiny po startu. Takže takhle, to je pro teď a zase se ozvu.